Tak Británie se samozřejmě uzavřela, takže dostat se do Británie je velmi složité. Tady samozřejmě, pokud jste Britové nebo tam máte trvalý pobyt a podobně, tak se tam dostanete. Dokonce Británie dneska říká, naléhá stále ještě na Brity, kteří jsou v zahraničí, aby přijeli zpátky. Nevím teď přesně, v neděli, myslím, jsem chtěla dávat toto video v ten moment, kdy bude, jaká bude situace, ale víceméně se řešilo, že se zavře letiště nebo že se zavřou letiště britské. Jako minimálně to asi stejně jedno, protože chytit letadlo, které letí do Británie, je složité. Mě třeba British Airways, EasyJet a další mi v podstatě aktivně posílají, že si můžu bukovat lety, ale vlastně a že vlastně nebudou žádné poplatky, když se ho budu chtít přerezervovat, ale na druhou stranu vlastně by to bylo jako složitý, že bych musela přes nějakou linku nebo tak a ty mají zase vytížený. Je to trošku složitý, hrozně moc letů bylo samozřejmě, jak asi tušíte, zrušených nejenom do Británie, ale všude možně. Takže dneska jako zamluvit si let není snadný. Linky propouštějí, British Airways už tuhle chvíli třeba propouští, nejsou to jenom British Airways. Četla jsem na Twitteru, že jsou třeba letušky, který měli nastoupit do Ryanair linek, tak těm vlastně byly zrušeny místa. Hodně lidí je teda tím pádem vlastně i bez práce. Už se vlastně buď se přestalo se nabírat a vlastně propouští se hodně leteckého personálu a dokonce samozřejmě i potom lidí, kteří třeba pracují na letištích. Takže není to vůbec snadná situace. Samozřejmě nejenom tyhle, ale i prostě lidé já nevím, tak jako McDonald's si třeba zavřel, jo, Británii si zavřel McDonald's, což je zpráva dne, byla zpráva dne pro mnoho lidí a hodně obchodů s rychlým občerstvením se zavřelo, dokonce i právě těch, kteří vydávají jenom přes okýnko nebo vlastně dělají i doručení, tak se zavřelo. Spousta lidí je vlastně najednou bez práce, hodně z tohohle servisu, jak si mělo tyhle ty rychloobrátkový zboží těch, tak často jsou i jako výpovědní lhůty třeba jenom týdenní. To znamená vlastně, že ty lidi, v podstatě dneska je spousta lidí v tuhle chvíli už bez práce, takže jako ta krize v podstatě víceméně začala, ale podobně je to v Česku. No, v Británii teda, aby jsme se vrátili k tomu provozu, tak samozřejmě kromě letadel a toho, že dneska sice hypoteticky se možná ještě budete moct dostat do Británie, třeba za ten měsíc, je otázka, kdo tam bude nebo kdo bude lítat, ale další věci třeba pořád fungují, teda dálkový autobusy, ale například tak, že mi třeba posílají e-mail, a kde píšou, že autobusy můžou být zaplněny jenom z 50%, to znamená, že vlastně máte každý má sedačku, dvojsedačku sám pro sebe, což je na druhou stranu docela dobrá zpráva, i když většina lidí samozřejmě necestuje. Skoro každý den dostávám od MHD, od londýnských dopravních podniků, dostávám buď výzvu, anebo poděkování, tedy, že nejezdím, a nebo abych jezdila ještě méně, aby opravdu, prostě opravdu pořád tlačí na lidi, aby ještě méně jezdili. Už to vypadá, teď už začínají se dávat fotky, že už opravdu lidi skoro metrem nejezdí, ale občas třeba ještě ráno v linkách je třeba teď problém, že ono se omezilo hodně linek, zavřelo se asi 50, 40 stanic, možná i bude teď víc, ale 40 stanic metra se zavřelo. Samozřejmě zmenšil se počet linek, který jezdí, nebo ta frekvence jejich. Což ale taky znamená, že v určitých špičkách, protože prostě samozřejmě zdravotníci se potřebují dostat do práce a pořád jako zásobovači různých spousta je hodně profesí, které pořád potřebují do práce, takže přece jenom v těch špičkách se ještě stane, že oni tím, že pošlou méně vlaků, tak paradoxně pak ty metra jsou narvaný. Nevím teda, jestli to ještě funguje, ještě dneska, když to namlouvám, ale ještě to dělalo fakt jako problém, že tady lidi se rozčilovali někteří, jak je možný, že to metro je tak přecpaný. A abych vám to vysvětlila, tak třeba když jedete třeba Central Line, což je červená linka, tak ráno, třeba když jedete ale kolem 8, mezi 8 a 9, tak opravdu jezdí po minutě. Jezdí po minutě a každý vlak je narvaný. Pak jsou třeba linky, které jezdí, já nevím, třeba Piccadilly Line, Victoria Line, ty jezdí třeba po 3 minutách, někdy po 5, Piccadilly po 5 někdy, ano. A prostě stačí, když vám vyjede, prostě jeden vlak přijde malinko později, nebo vypadne.
A to metro, to se vám to nástupiště tak naplní, že prostě ani ten další vlak to nepobere a to fakt všichni stojí úplně u dveří. Takže jako londýnský metro ráno a večer dokáže být velice zaplněné, tak jako, že si to ani neumíte představit, že, nebo mnozí z vás, někteří asi ano, nechci říkat, že ne. Takže oni, když vzali některý, tak oni jak to taky testujou, že jo, co se teď děje, tak oni samozřejmě některé ty linky tím pádem dali míň, protože se snaží, aby všichni zůstali doma, ale prostě ne u všech profesí to jde a tím pádem potom se stane, že paradoxně pak ty linky jsou narvané ještě víc, než by normálně měly být. Takže to se řeší, ale vychytává se to. Vím, že už když jsem odjížděla, tak před těmi 2 týdny, tak bylo hodně jako prázdno. No. Takže tak. Ale je teda pravda, že já jsem taky v letadle seděla na trojce sama, skoro každý, hodně z nás sedělo v letadle na trojce samotných, jsem letěla s Heathrow, ale to bylo, no ale protože to už jako méně lidí lítalo. Ono prostě, i když nebyly ještě nařízení, tak méně lidí lítalo, méně lidí bylo třeba v autobuse a tak dál, nebo ve vlaku. Opravdu, i když jsem tentokrát neletěla v takových těch časech buď ráno nebo večer, kdy vítám méně lidi, ale letěla jsem prostě normálně ve dne, během dne, po obědě, tak jako bylo fakt, jako nebylo vůbec narváno, bylo všude málo, takže už předtím prostě to k tomu tíhlo. No, no tak co. Takže tak. Pokud je tu něco, co jsem neřekla nebo zapomněla, tak si mě když tak pijte v komentářích, já si vám pokusím, na co půjde odpovědět. Tak, nebo vyzvědět, zeptat se a tak dále. Takže mějte se hezky a držte se. Já myslím, že pomalu se snad Česko zatím má relativně malý čísla, aspoň tedy zatím obětí i nakažených, no jako relativně, jsou jako porovnání třeba s Británií a podobně, tak zatím to, řekla bych, docela zvládáme, tak držme si palce. Tak hezký den vám přeje Janina z Londýna. Už to mám tak naučený, to Janina z Londýna, že vlastně nemůžu říct, tak prosím vás, Janina ze Sudet, Janina z příhraničí česko-německého, kde jsou vlastně zavřený hranice, už úplně to zavřely hranice, už ani pendleři neprojedou, prosím. Už je to všechno zavřený. To jsem se teda dočkala. Jako. No tak jo, no. Tak se mějte hezky a držme si palce. Pa, pa.